teďka si použiju stejné slovo, už jsem na to podpojil před zápasem, že jsem nějaký zvláštní pocit samozřejmě z toho zápasu. Já jsem rád, že jsme to zvládli, že jsme postoupili. Na druhou stranu vím, že jsme se udělali smutný spoustu lidí, který znám a který, se kterými jsem to hodně prožil, ať už hráčů nebo realizačního týmu, vedení toho klubu nebo lidi ve městě, takže samozřejmě dneska je to pro mě, mám prostě dobrý pocit, že jsme to zvládli, že jsme jdeme dál, že jsme postoupili. Na druhou stranu je to jiný, když víte, kolik lidí je zase na druhé straně smutný, takže je to takový zvláštní pocit a pocit jako zápas hrál poprvý, že bych hrál proti klubu, kde jsem byl takhle dlouho a vlastně je to Lukáš to vystihl přesně, zvláštní pocit. My máme v tom poháru velké ambice, já jsem ještě nikdy, sám přiznám, že jsem ještě nebyl nikdy ani v semifinále poháru, je to pro mě premiéra. Takže mou motivace vůbec nebyla nouze, hrajeme doma, chtěli jsme vyhrát, proto ten formulář děláme, chtěli jsme udělat samozřejmě radost těm příznivcům, který v tenhle ten čas je ve středu od 5 hodin, si dorazila slušná návštěva na ten pohár a o motivaci vůbec nebyla nouze, jenom samozřejmě prostě víte, na druhou stranu prostě vidíte lidi, kteří s nimi něco prožijete, jsou smutný, jakoby, to je jediný, motivaci jsme měli určitě to obrovskou. Já si myslím, že to bylo tentokrát, si myslím, náš jako dobrý výkon, že my jsme bych řekl zatím... Čau, brácho. Já si myslím, že tentokrát jsme hráli dobře prostě od první minuty. Samozřejmě Liberec je nepříjemný tým, který hodně presuje, hodně napadá, je v pohybu. Takže ten začátek toho zápasu je vždycky s nima složitý, ale na druhou stranu myslím, že ten celý zápas měl trvalou převahu a hodně jsme se prvním poločasu drželi na míči, což jsme chtěli, a protože s nima závodit je soužitý, to bylo vidět potom druhý poločas, že jsme měli hodně ztrát a si myslím, že celkově to rozhodl prostě náš dobrý výkon. Já si myslím, že jsme dali 2 góly a my jsme ještě spoustu šancí. Na druhou stranu nás zase Kolář tady podržel za stavu, ale prostě za stavu 2-0, takže já si myslím, že celkově spíš rozhodl náš dobrý výkon dneska. Je to jiný trošku hrát ten pohár, protože už jsem o tom mluvil, samozřejmě tu ligu hrajete na 30 zápasů a máte prostě možnost potom nějakého reparátu, nebo prostě je to dlouhodobá soutěž. Tady prostě, když uděláte chybný krok, tak jste venku a jak říkám, já vlastně jsem hrál poprvé o to se dostat do semifinále a takový tlak je každý zápas, jakoby svým způsobem, prostě chcete být úspěšný, chcete udělat radost těm lidem, jakoby v tom klubu a vůbec v té kabině, takže ten tlak si myslím, že nebyl jiný než v tom, ale samozřejmě cítíte, že si to prostě rozhoduje na 90, potažmo 120 minut a hraje se to trošku jinak, hraje se to pohárově prostě, no. Kolej cíl byl splněn, postoupili jsme do semifinále poháru, jak moc velká radost? Tak ta radost je obrovitánská, protože jsme ten zápas zvládli z ládu s nulou, dali jsme 2 góly, postoupili jsme dál, takže tohle je super. Jak moc těší i vlastně třetí vychytaná nula v řadě za sebou? Tak jsem strašně rád, ale to je vizitka celého týmu, to, že já mám 3-0, je to napsané za mnou, tak mi strašně pomáhá celá obrana, celý tým a jsem strašně rád, že ty góly nedostáváme a na druhou stranu dáváme. Dneska jsi tam měl opět výborný zákrok, kde jsi v sobě vzal sílu se potom prvním zákroku ještě dostat k té druhé tyči. Tak bylo to, že jsem ležel na zemi, čekal jsem, že rozhodčí odpíská faul, neodpíská, že jsem se rychle zvedl a viděl jsem, jak tam někdo centruje nebo dává balón, ale jsem se rychle ještě stál a reflexně jsem zakročil, ale jsem rád, to šlo kousek vedle mě, to byla jediná výhoda. Myslíš, že vám pomohla v zápase vlastně detailní znalost Liberce? Tak určitě trenér nás připravoval, viděl, jak oni budou hrát, na co se máme připravit, takže trenér nás připravil důkladně, což nám v tom hrozně pomohlo. Pokud je důležitá otázka na úvod, jak jsi na tom zdravotně, protože jsi odstoupil kvůli problémům? Já už jsem před zápasem měl, jako nebylo mi nějak extra dobře, a takže nějak, jak teď možná lítáme, známa viroza a potom, jak ten průběh toho zápasu byl náročný, tak to na mě potom padlo a viděl jsem prostě tomu týmu, jako už nepomůžu, byl jsem hrozně slabý a byl jsem rád, že jsem šel dolů, takže teď si dám jako trošku odpočinek, reggae a nějaký vitamín se dostanu a věřím, že to bude co nejdřív dobrý a na neděli budu připravený. Teď už zápasu, jak zápas hodnotíš? Zápas hodnotím jako pozitivně, ten první poločas jsme měli pod kontrolou, dali jsme 2 góly, které jsme si vybojovali a druhý poločas jsme trošku hráli jinak, než jsme si řekli, chtěli jsme víc držet balón, ale bylo to i aktivitou Liberce, že nás víc vystartoval, vylez na nás a bylo to obtížnější, ale myslím si, že jsme si to pohlídali, do nějakých velkých šancí se nedostali a zasloužili jsme postoupili. Ten postupový cíl byl splněn, to panuje asi velká spokojenost. Jo, samozřejmě jako ten postup byl prvotní cíl a taky máme radost jakoby, z té předvedené hry docela, takže posouváme se kupředu, ale furt tam je spousta práce, furt si na sebe jakoby, zvykáme v tom systému, ale věřím, že to má jako tendenci hodně nahoru, takže doufám, že to bude pokračovat.
Jak moc těší tebe jako obránce třetí nula na kontě obdržených gólů za sebou? Já za to jsem jako hrozně rád, tak já těch gólů moc nedávám, takže pro mě vlastně ta nula je takový gól a za to jsem jako hrozně rád, což jako i s Ondrou vlastně s gólmanem, jako i se stoperama je to vlastně jako vizitka té obrany, takže za to jsem moc rád. Přitom dneska vlastně se změnili tři členové té obrany oproti zápasu Mladé Boleslavy, i když Bořa nastoupil, ale nastoupil vlevo, jak moc to bylo těžký si na to hned na začátku zase zvyknout? Jo, já jsem si říkal, že to těch změn je hodně, ale pak jsem se na to podíval jako z druhé strany, že vlastně celý podzim jako kluci jako docela hráli často spolu, vlastně jsem tam byl jako jediný já, takže v tomhle tom to bylo jednodušší, oni jsme sebe zvyklí a nějaký zápasy na tréninku jsme spolu taky hráli, takže spíš to bylo o tom, abych sám já nějak začlenil a myslím, že to vypadalo dobře a že jsme to zvládli.